We're talking about the slow roll. Budeme se bavit o slow rollových svech, to znamená, že o pomalých balovech. And your shortstop, your third baseman, shortstop, second base, all have to make this play. Třetí meta, spojka, druhá meta, všichni musí tady to zvládnout. The first baseman První metař in a bunt defense při uličkové obraně will make a play similar, bude hrát podobně, but he'll never go barehanded. He shouldn't have to go barehanded. ale nikdy by neměl brát sbírat klíčovou rukou. Because that's usually a do or die play. Protože to se používá pouze v případech do or die. And I don't want him to get a bad grip and throw it into the stands. A já nechci, aby špatně chytil ten míč a hodil ho někam na trhu. So he needs the first baseman needs to come in and field it normally, get his feet underneath him and make a nice field. Co chci, aby první metař udělal, aby se tam dostal k balonu, správně si postavil nohy, sebral míčem a rukama a udělal dobrý přínos na jedničku. So first base is a little different. It doesn't come up as often. And he'll never make a barehand play. Ještě jednou, první metra je trošku výjimka, dnes je trochu výjimka, prostě nikdy nechceme, aby to sbíral holou rukou. Now, the speed of the ball. Takže teď se dostaneme se k tomu a rychlost toho míče nebo Is going to determine your angle. Bude přeznamenat, jaký úhel jde na ten míč. If the ball is still moving, Jestliže se pořád balon hýbá, jestli je v pohybu, you need to get it outside your ear, your left ear. musíte dostat vedle svého ucha. So you have to round it. Musíte mít naběhnout. You want to feel it off to the left side of your body. A chcete ho sebrat vedle těla.
že byste měli vlastně došlapovat, respektive okamžiku do šlapu vyzbírat a tak dále. You can end up going left, right, some guys can do it in the next 2 steps. A někteří, co se stane potom, někteří hráči jsou schopni na míč hodit během 2 kroků And they'll be thrown off the right foot. a budou schopni zase odhodit ten míč z pravé nohy. What the athlete has to do after he's scooped it, A co musí ten hráč udělat okamžiku potom, pokud ten míč se trává? from this point to the next time the right foot lands, A mezi tím, než vlastně ten okamžiku se bere a než tam pravá noha zase dostane na zem, he has to get a grip. tak musí sebrat, musí změnit uchopení toho míče. It goes from 4 fingers to 2. A musí udělat jednu věc, že změnil, že on sebral vlastně do 4 prstů ten míč, tak během těch 2 kroků musí dostat do těch 2 prstů, aby on mohl hodit. It's not always going to be a 4 seams. Nikdy se asi nám podaří nám pravděpodobně dostat na 4 švy, protože to je za 4 švy. And sometimes he's going to end up with 3 fingers there, Někdy vidíte, že jsou tam 3 prsty, and maybe 4. někdy jsou tam 4 prsty. But the more fingers he has on the ball, Ale čím víc prstů má na míči, the more action is going to sink to be inactive. a tak čím víc prstů vám zůstane na balu okamžiku toho odhození, tím ten přirozený je častější. But you'll find out this is a drill that you really have to practice when you're not taking batting practice. Prior and afterwards. This is a special drill. Toto je speciální drill, který nemůžete dělat během pítíčka, během tréninku pálky. Toto musíte dělat buď předtím, nebo potom. Nemůžete to dělat během tréninku pálky. There's some athletic ability that takes place here. A je to potřeba na to určité věci, vlastně sportovní, atletické, vlastně určitou atletickou průpravu, která potřeba vlastně provést. Now I had Darren Jeter in New York Měl jsem Jetera v New Yorku, as a baby. měl jsem ho vlastně jako mládě, když vyrůstal. And he's 6'3". A má něco kolem metru. And he could feel a slow roller in front of his left foot. A je schopný vlastně při tom, že je hodně vysoké, je schopný se brát levé nohy a oběma rukama míč utávající se po zemi. On the run. And he was coming in, big guy, bending over. That's pretty tough. Přesto, jak je vysoký, tak dokáže tady to udělat v běhu, dokáže se tím sonnout, dá se brát oběma rukama. So I never tried to change him. A nikdy jsem se nechodil přehodil. But then I had other guys that were Ale similar to that. They couldn't do that. They couldn't bend down like that. Ale potom měl jsem další hráči, kteří to nebyli schopni udělat, kteří nebyli schopni zohnout, kteří prostě to nebyli schopni provést. To jsme museli dělat asi další. It's easier to get for a taller guy to get it off to his left, off his left foot. Daleko snadnější pro ty vyšší hráče je se na ten míč vedle levé nohy. Very seldom can you throw on the next step. Velice zřídka dokáže hodit ten míč vlastně z dalšího kroku. There's too much stuff going on. Catch the ball and on your very next step throw it. Get it out and get it ready. Je velice obtížné v podstatě to všechno skoordinovat, protože tam jsou činnosti, které se musí provést během toho jednoho kroku, sebrat míč na právu. So now he's going to go catch it right. He's going to pull it out and get a grip. Takže to, co udělá, je chytne, natáhne, to bylo další kroku. You always have to throw off your right foot. Jak byste vždycky až do správné nohy. Here's a little different. When it's stopped, you've already fielded it with your right foot. V okamžiku,
jak by posílal ty balóny, jakým směrem posílat ty balóny, protože každý hráč je trošku jiný a musí dostat to tělo do kontrolu a každý to vládá trošku jinak. I will start all my younger players off with gloving the ball. A čím bych začal je, že bych začal těch mladých hráčů chytat výzvu. And then your older guys, your older athletes can start barefooting. But I don't even. Jak já se ty kluci dorůstají, tak bych začal trénovat ani volbu. Because their hand is obviously not small. Důvod je ten, protože ta ruka je pořád hodně menší. Any questions? Dotazy? Who wants to try this? Kdo to chce zkoušet? Who wants to embarrass me? I don't do it. I don't do it. All right. Who you gonna go? Yeah, give me a go. You ready? Don't throw it too hard. Oh, not bad. The seat filled in the middle. A všimněte si, že to dal mezi nohama. Get a little more over here. Zkus to vidět. This time, no, I'll tell you what, you're tall. Tell him to feel it out here this time. A zkus to zpracovat vedle nohy. Jsi vysoký, zkus to pracovat vedle. And they can start off slower till they get their body under control. And they can speed it up. Klidně zpomal, klidně to dělají pomalej a potom, jak se to naučíš, můžeš zrychlovat. Yeah, that's good. That's good. Is that easier? Ask him that. Yeah. But he wants to do it like every junior. All right, go back and finish it. Yeah, see? Exactly what happened. That's exactly what happened. I'm glad you did that. You got all caught up. Jsem rád, že to udělal, protože tohle je to, co se stává. That's why you want to feel it off to the side. See, that's tough. That's tough. Okay, you go barehanded. Good. Very good. The seat came up. That's fine if you got time. You got to know your run. Musíte znát, musíte vědět, jaký je ten běžec, jak rychlý je, a potom můžete přizpůsobit, jak můžete házet. You got a big, slow guy running, and you feel more confident by being accurate from up here. A jestliže máte vlastně nějakého pomalýho pákaře a máte čas a jste daleko pohodlnější zázemí v vrchu, udělejte to tak. Then throw from up there. That's what you A do. kažte zem. But when it's do or die, A pokud je to prostě dát, je to prostě... this guy can fly. The runner's a fast A runner. je to hodně rychlý běžec, He's got to throw from down here. musíte házet ze spodu. Can you try? Zkusit. There you go. Good. Two homies. You got a cup? Nice. That's good. What position do you play? You start to play in the news. Any questions on that? See how he caught the ball like this, and as he was getting ready to throw, he got a grip somehow. Všimněte si, jak to udělal, jsem dělal to ještě nebo musel přesně do těch. Okay, and the difference was on the ball that was dead, Balon, který vlastně stojí, který je mrtvý, you had to go straight to it. musíte jít přímo na něho. If the ball's moving, I can get around it. Balon, který stojí, jdete přímo na něho, balon, který je pohybný, musíte jít kolem něho. We want to try and get our momentum going towards our target. Musíte v okamžiku, kdy vlastně ten balon hýbe, tak chcete udělat vlastně pohyb směrem k prvnímu. And the speed of the runner will always determine where you want to be. Obviously, you got a comfort release. Rychlost toho běžce, toho pálka, vlastně vždycky určuje, kde máte vnitřní techniky, že si budete házet vrchu nebo od spodu. Pravděpodobně všichni jsme pohodlnější, když budeme házet. So, safety first. Bezpečnost jako jistota především. If you have time, release the ball from your most comfortable area of release.
jistota je to nejdůležitější, to znamená, že vypouštěte ten míč, kde je to pro vás nejpříjemnější. A pokud spěcháte, musíte házet od tu, kde jste chtěli míč. And you know, you can drill the players. They're going to get tired. Because nobody can run back to the line. So let them walk back. You've got 4 or 5 guys. It's better. Tady ten cviku se ty hráči jsou unáví. Nenechte je běhat tam a zpátky, když se nechte klidně na vlastně u tohoto cvičení vlastně dojdou zpátky, pokud máme 4-5 hráčů a nemusí běhat zpátky na tu pozici, ale nechte je určitě. And usually in the infield round, I like to finish the whole infield with slow. A v okamžiku, kdy máme showtime, tak já chci skončit nebo jako končit vlastně tady to udělat, že jim musím vám malou. Because you're not going to be able to drill every day on this. Protože nejste pravděpodobně schopní dělat tady to svůj každý den. Prior to games, like in the preseason, A pravděpodobně na začátku sezóny, you can do it every day. tak to budete asi schopni nebo myslet. Guys that are struggling with it early will get it. A ti, kteří s tím budou mít určité problémy na začátku, tak se do toho dostanou. All it is repetition. If you repeat this over and over again, Je to jenom o opakování, pokud budete vlastně opakovat. you'll get the feel. It's a feeling with the body moving and throwing off balance. Je to o pocitu vlastně cítění toho těla a rovnováhy. Používám, jak se dělá nějaké cviky, drily na toční vlejvky. Velká výhoda toční vlejvky, která je podle mě dost oceňována i člověk. Takže používá se proto z několika důvodů. Za prvé, dostaneme což je za druhé, pokud je úspěšná, velmi často vede k frustraci, rozhození soupeřova týmu. Když je tam přeložení nějaké posibilitá, pak 99% obrana se sesype. Neříkám, že teda máte zkoušet od začátku zápasu útoční úlivky, ale na druhou stranu proč ne? Další, kdy používám. Můj názor je ten, že jeden žádný prvního zápasu můžu být 9. inning, můžu být plný venko. Útočná úlivka je hra překvapit soupeře a pak ten, kdo je překvapený, není moc šťastný. Takže soupeř, nebo pokud tam můžete opravdu, abyste byli čekat. Málo pravděpodobně na strajky, ale může být že dostane na to dobré nános. Může jít použít. Není to obvyklé. Všichni známe, že Major League, nebo první liga, zápas končí vlastně kvůli flow. Krátolejky respektive domácí. Je to film, je to Hollywood job, happy end, ale nicméně stejně neřekl vám tady to rok, ale bylo to finále, se tady série Atlanta Braves, New Jays, 9. inning a o ty sníh se pokoušel o útočnou kvalifiku díky dívce, prohráli 4-2, 9. inningu, 2 outy. Ptal jsem se Jima na tuhle situaci, jsou to nakaučovaný, říkám, patrně ne, co se to hráč. To je věc, ve které chci dojít. Útočná kvalifika je věc, se kterou by ten hráč měl být jestliže ji chce hrát, tak moje filozofie je tím proto třeba v klubu ani když jsem kaučoval juniorských hráčích, jsme neměli signál do jinou hráči. To ne. Já jsem navrhl hráči, že si myslím, že to je dobrý nápad. Když měl stejný pocit, že to je dobrý nápad, taky zahrál. Když neměl, tak
Můžete tam mít samozřejmě signály, co je, ale pojednáte celou dotaci olivku, útočná olivka je rok navíc a to získání. Filozofie útočné olivky je buď falbou nebo bejzou. Zatímco ubetovací olivky nebo je to bejzí nebo tam nejde o falbu. Můžete použít tu olivku, když máte hráče na metal, tím vlastně vytváříte daleko větší tlak na obranu. Jsou hráči, kteří nebudou nikdy pát obrany a budou dávat útočné olivky a budou mít stejný procent úspěšnosti jako tyhle siloví pálkaři. A navíc kolikrát zjistíte, že ten hráč ani není extrémně rychle. Má dobře zvládnout ty umístění, když je základní předpoklad úspěšné olivky je správné umístění toho míče. Spousta hráčů je rychlejch, ale naopak nejsou úspěšní s útočnými olivkami, protože jsou moc rychlí. Takže se dostaneme k provedení útočné olivky jako levák. Dávám přednost natočení. To znamená, zvlášť u leváka docela dobrá pomůcka je takový blok. Protože spousta leváků má sice výhodu, že jsou to než k jedničce, ale tuhle výhodu se snaží ještě zvětšit. Začínají v první metě pátu, kterou měli dobře nastavenou té trojice žuká. Nastaví přímo na rozlače. A je to dynony a první krok zpravidla ke třetí metě vlejvá kdy budou útočné olivky. Do 7 kuletovací moje teorie je brzo, měla šanci názor svojí ruce. Do útočné olivky je několik teorií, říká, když je ruka vzadu, když je ruka nahoře, se používá. Vzhledem k tomu, jak rychle je to boj, to znamená, čím později, tím líp, než olivka. To znamená, čím později se cíkají a zvládnuty, tím je to lepší. Ale myslím si, že je to ideální. Může to být tady, to znamená, levák natočí, ruce mám před sebou a srážím míč ke třetí metě. Pokud pracuji na těch útočných letkách, tak se snažím celý čím později jsou trošku vykročím a to je výhodný při praváku pářovi dávat dál, než mám celou první metu a budu hrát třeba útočnou letu z krádeží, protože se může stát, že z sedničky se dostane až na jinak pokud mám leváka na zvače, ve třetí metě, tak se nám útočná olivka, takže prostě se snažím ten míč protlačit záda na zvače, vlastně mířit na tom místo, kde stojí hlava. To se stane na zvač, míč nedostane, můžu protlačit za něj. Jednička, která jde pro olivku, použijeme tu dvojka věže na jedničku. Takže můžu se dostat. Dobrý bod tady mě jenom dvojíček, znamená další výborná olivka je protlačí uporava na zvači spojka zpravidla může stoupit to je pro základní držení pána doporučuju široký držení. Vidíte u spousty hráčů útočnou olivku, se snaží tady je tady znamená mám to pánu číslo 2 je držení pánu. Tohle vím všichni vědí, že
výborně, protože je to v podstatě přirozený projev. Stojí, a je to, chce to trošku odvahy, když ten míč letí se, a vy ho trefujete a běžíte zatím, ale párkrát se nenechají trefit a oni pochopí to správný čas. Jo, pokud je to tlačená volejka, se protlačí tím směrem. Tady ty ulejky ke trojce je třeba spíš tudy, než narážet. Tahle stav může být trošku víc tlačená dopředu, protože využíváme rychlosti balónu a ještě trošku přidáme rychlost pálky. Takže se to míč dostane větší rychlost a je větší šance, že se dostane kres na nás. Je to dost těžký trefit ten prostor, že na trojce je to jednodušší, navíc má tu výhodu, že to je volej. Znamená, tady to musíme sebrat, zrovna vody, hodit přesně, a musím přechodit. A já prostě musím trefit tam. Důležitý útočný ulevky je spolupráce couch a pálka, protože mám kolikrát kolaře, které začínají vzadu, tak to vypadá, že máme útočnou ulevku. Je to jistá věc, ale zároveň rozhodnou dopředu. To znamená, tam to musí dělat couch o třetí minuty, respektive aby věděl, jak je ty hráči. V době, kdy ten míč dolítá domácí. Já jsem říkal, neexistuje pravdu, který vám řekl, teď je výborná situace pro teď je zrovna ta situace, těžká situace je hráč na dvojce, jenom když se dvojce. Takže se domácí ideální situace pro útočnou ulevku. Že trojka si rozhodne, jestli půjde pro míč, nebo nepůjde na nazovač, musí to udělat s trojkou, protože to bude v té trojce, pak je tam velká šance chybu a se to má první a třetí. Cvičení na útoční ulevky. Tohle je domácí výroba, nějaký starší rovnosti hráči vám poskytnou to samé. Jediný co, tak je hlubší koší a vlastně nebo ulevky tím, že tenisa nebo fotbalový do koší. A se tam mělo chytne zůstane strát, vy podle úhlu zjistíte, kam by tam nešlo. Kolem je asi to udělat pálení pro přepovožní. A rád vlastně se soustředí na to, aby ten míč viděl. Co je důležité při tréninku volejek je, většina hráčů vám přijde, vezme balón a začne tam sypat. Člověka, který se bude chovat, jako na vás. To znamená, spojí ruce, začne aby ten hráč fungoval na časovat. Další byl s pálkou, budu si na něj hádat rukavice a chytat míč. Rukavice, což zpravidla nedrží, že jednodušší cvičení na to je postavit se volejky. Že zhruba v těch jste cvičili. Další cvičení, tyhle stimulovaláky, když mu hodí, tak by vám řekne, kterou barvu. Podle fotografiče. Času. Zadají poměrně dobře. Věc, která je teda důležitá, je máte útočnou volejku a běžce momentálně, ale je důležitá komunikace mezi těmi hráči. Protože jak se je to třeba návrh, protože běžci by měli vědět, jestli k ní dojde nebo ne. Pravidlo říká volejkat strajky, jestli máte útočnou volejku a je to ball, ale dobrý ball, to znamená úsek mimo, těžko potom pálkaře, díky samozřejmě na stejné chvíli a vystáhnout tu ball. Některý to dokážou, je to, když se na vás nepařil s proti. Jak jsme se rozhodli, že to do volejky, tak prostě jsem do ní šel. A když to bylo teda jasný bol, se to dá vlastně těsně
domácí, ještě byste měli znát asi 3 nebo 4 soupeře, třeba se sávání. Nebo se tam udělá nebo se to všechno záleží na tom, že jste jestliže je vysoká tráva, čím víc dostaneš páku, jako před tělo, tím si tím úspěšnější. Další docela dobrý na zvětšení je, když máte tenisávní hráče, vidíte je vlastně dívat se stejně jako amatérsky. A důležitá připomínka je začátek může začít volně, ale potom je důležitý, aby ten navoz byl zhruba stejně rychlej jako zápas. Protože máte hráče, který vám na tréninku ulejou 100 ze 100 hodinkama a přes zápas a najednou prostě letí něco rychle a nejsou schopní. Velmi dobrý cvik, který jsem se naučil od Rosího, kužely do místa, kam chcete položit ty dolivky, necháte trénovat 5 minut, nebo jako chcete, vyberete 3 hráče, oba ze 3 musí dát. Když nedají, posilují a do další 3. Pak teprve můžou jít na to, co se všichni těší a se pád. To znamená, záleží na nich, jak dlouho budou pádat. Jestli budou pádat po 2 na noze, po 3, nebo po 15. Samozřejmě vy jako koučové korigujete tak, abyste taky se v sezóně dostali z toho na pádu. Po případě útočná olejka, rád když je obrán, což je spíš kondiční cvičení a vymyslíte systém házení, aby to bylo těsný na reakcí a obrana se mohla nedolit. Když dáte body zahálí. Takže důležité body, jak jsem přitěl výšku pánky regulují tělem, ne pátou, přestanou se dostat se pátou bolí. Vlastně na to se tam vzít, když nejsem schopný dát. A Fire. Okay. Some basics before we get to the ball and dirt brief. Simple, on the base to get the sign from the coach. You're on the base until the pitcher gets on the rubber. This is the rubber. If he's like this, you stay on the base. When he steps on, now you get your primary. Two ways to get your primary. Shuffle the whole way to get it. Or in one crossover, shuffle. If the pitcher has the ball in the glove while he's getting the sign, don't worry about it. Get your primary. You can't throw the ball from the ball in throwing hand, be more cautious. So, I got my primary. Once the pitcher commits home, get my secondary. When the ball reaches home,
stand still. Nechci zůstat, nechci být vlastně strnulý. I will be leaning second. Nechci se natávat, nechci be pushing back to first. Nechci být směrem jedný. Because I have to read and react. Protože potřebuji číst a reagovat. Physically, that's what you do. Fyzicky jak to bude provádět. Visual. Sledování. Coach. Trenér. Pitcher. Nadazovač. Pitcher. Nadazovač. As he commits home, I want to shift and look at the second half of the distance to home. Dívám se na tu druhou fázi letu a dívám se od té druhé poloviny vzdálenosti mezi nadazovačem a domácí. I want to see what the ball, the hitter, and the catcher are doing. Co dělá míč, co dělá catcher. If I try to follow the ball, Jestliže se snažím sledovat na míč, I find out late what's going on at home. tak pozdě dokážu zjistit, co se děje na domácí. You want to be able to read early in baseball, not late. Chcete číst baseball, chcete číst pokud je to možné, nechcete číst pokud. Okay, ball and dirt. Bal po zemi. I'm going to get my primary. As he goes home, under control. My secondary, I look for two things when I look home. Angle of the ball and catcher shin guards. Okay. He has to drop the block before the ball gets there. Catcher musí zablokovat ten míč, He has to read the pitch about the same time that the hitter has to read the pitch. So by the time the ball's halfway home, he'll be dropping so he's down when the ball gets there. I read shin guards, I'm gone before the ball hits the dirt. Now, to take advantage of ball and dirt, you have to scout the opposing catcher a little bit. Some catchers are lazy, they just try to catch the ball in dirt. If he's that type of catcher, you don't read ball in dirt, you wait for him to miss the ball, which he'll do a lot of. Okay, but if he's well coached and he blocks, then now we know we can read and react. Okay. You can do this at second base, but you have to get an earlier read because the catcher has a shorter throw after he blocks. But it's easier to read because the pitcher, ball, and catcher are all lined up. You can see it earlier. You should have a bigger lead because it's more difficult for the pitcher to pick at second base. But you have to read it early. Okay. Now, visually is important because of our other reads besides ball and dirt. When I pick up the second half, I know what the catcher and the hitter are doing early. I start my secondary, I see that catcher step up and out, I know it's a pickoff. I can stop it and get back. If I follow the ball, I don't see that ahead of time.
musí začít švihat před tím, ještě než tam balón přiletá. I see the swing start, I start thinking. V okamžiku, kdy vidím, že on začíná švihat, tak já začínám přemýšlet. Swing and miss, I get back. Švihne, tak jsem zpátky. Ground ball, I'm going. Line drive, I shorten up or freeze. Line drive, zkrátím si zpátky. Fly ball, I come off and read caught or base hit. Fly ball, reaguju do toho, kam nemohu. That gets my mind thinking ahead, not after. Tím asi přinutím, aby jsme přemýšleli o tom, co se stane, že se to stane, nebo přemýšlet, až to nebude Both physically and visually, the secondary, you have to make sure the pitcher's going home. Jak při tom fyzickém provádění, při tom sledování musíte být jistý, že If I look home too soon or start my secondary and leave too soon, I'm picked off. V okamžiku, kdy se začnu dívat dřív na domácí médiu, v okamžiku, kdy začnu druhé hraní dřív, tak jsem nahraný. No steal, I see daylight for secondary. V okamžiku, kdy nemám signál, krádež, tak nečekám, až uvidím světlo, že se mezi nohou a zemí. Left-hander, elbow has to be You won't get as far off on a left-hander as you do on a right-hander. You don't have If you try to get as far off, you're probably going to be caught like this when the ball's home. For left-handers, I teach a little more narrow stance to start with. When he lifts his foot, I drop into a good athletic stance. I don't lean back, drop into my ready stance. If I start with an athletic stance and drop step down too wide, I can't move from here. It's up to you what you teach on stealing. With the right-hander, I teach heel up, I go. Now, that means he can block and pick me off. But with the great umpires you got here in Czech Republic, I think right? We got the same umpires in these things. Left-hander, I teach on a steal. As soon as he lifts his front foot, we go. If he gets picked off, it's my fault. I call the steal, not his fault. Some coaches teach read the pick, get back, go. It's hard to teach. You better be a good runner before you start reading left-handers. When you're working with new baseball players, they tend to do physical, then think, in segments. For example, on defense, when the pitcher throws home, they wait until the ball's hit to think about what they have to do.
říkají, až ten dopadl vlastně bude a kam bude a potom to That's why sometimes they get a slow jump. to je výsledek že mají pomalý start na míč. They go catch the ball, physically catch it. Další příklad je, že jdou chytí bal fyzicky. Then they start thinking, what do I have to do? Tag, throw. Potom začínají přemýšlet, kam budu vlastně I got one player yelling one thing at me, the coach yelling another, and I get flustered and do neither. Spoluhráč nedělá tuto věc, a už to nedělá druhou věc, a já jsem That's inexperience. With experience, you start thinking while you're moving. It's your job as a coach to have enough repetitions in practice to make them an experienced player before they get to the game. You can't cover everything in practice. I think a coach's job is to get a lot of repetitions at the things that will happen most of the time in your games. There's going to be things happening in the game that just you don't know how to handle it, and the players don't know how to handle it. Very unusual things will happen, but they're unusual. Pravděpodobně znáte situace, které jsou společné a nevíte, co se s nimi má dělat, ale je to opravdu tím, že situace jsou neočekávané a stávají se to. When I see a team playing a game and every player gets his lead differently, když vidím, že se týmu a vidím, že každý má to hraní jiné, and you hear the coach get a lead, the player doesn't do anything. One or two things cause that. One, they haven't taught how they want their players to get a lead. And they teach slide step, they teach crossover, but they haven't taught it. The second thing is more likely. They taught it, but they didn't give the players enough repetition and practice to learn it so they don't have to think about it anymore. When I see a team where all the players get the same lead, you hear a coach say, one more on your primary. They just take one more slide step. I know it's been taught, I know it's been practiced a lot. A lot of opportunities to practice leads, read, and reacts. One of the easiest is during match practice. Have a hitting group, have a base running group, have a defensive group. And these runners are reacting to every pitch thrown. Now that means your batting practice pitcher just can't be doing this and throwing because that's the read. He will have to come to some type of set position, lift and throw. Even if he's throwing short, he still does it. And these players need to be reminded if they're doing it wrong or getting lazy, you as a coach, you got to remind them, hey, get a good primary, read and react. Balls and dirt, simple. Put one group of runners in first, one group in second.
try to get a lot of repetitions for the things that they need. Sometimes the drill will go slower because it's better education, better learning. You remember Ken talking last night about raising your arm? So, practice. Design your drills to get repetitions. We didn't get to third base, but I'll mention one last thing that helps your runners on ground balls when you're at third base. Use the colors on the traffic lights. Obviously, line drives, fly balls, they react. But on ground balls, there's all different kinds of ground balls. Before the pitcher throws, I'll tell the runner a color. By telling green, any ground ball that goes. No evaluation. If it's to the pitcher, he gets in the rundown while the batter gets second base. It goes to the infielders, they got a tough play because I got a great jump. The other one's red. Any ground ball, I stop and read. I don't go back. I stop and read. Ball goes through the infield, I score. Throws it away, I score. They catch, throw, get it out, and I come back. The tough one is yellow or orange. Caution. I know, check, you guys go on orange all the time. We'll go back to spirit. I want to read now. Slow ground ball away from the pitcher, I go. So I see this angle, now I have to read pitcher, no pitcher. Hard ground ball, this angle, I hold. Basically, you want to play cautious. There's some guy coming down in Mercedes, you got to play it safe. If it's some little old lady in a Skoda, you're going to take the chances. Only your best runners get yellow or orange. The rest of them get green. And sometimes you go, the corners are red, middle is green because they're back and the others are up. Any questions? Great, let's go have lunch.